Čau závodníci a závodnice. Proč jsem začal dneska i tímhle oslovením? Protože dneska konečně odhalujeme téma double pushe, protože to je to, o čem všichni závodníci sní, na čem pracují a co se snaží vyladit do posledního detailu. Dneska jsem vám natočil vlastně takovou bruslařskou hádanku. A natočil jsem vám to, jak dělám double push špatně a chci po vás, abyste mi do komentářů psali anebo si sami řekli v hlavě, co si myslíte, že je na tom špatně a co bych měl dělat efektivněji, nebo proč mi tenhle ten styl, kterým jedu, nepomáhá. Natočil jsem vám to několikrát v detailech, ve zpomalených záběrech, ať opravdu vidíte všechno dopodrobna a můžete si říct sami za sebe, co je na tom videu a na té jízdě špatně. Až si budete jistí, že znáte správnou odpověď a víte, proč na tomto videu jedu špatně, co mě třeba i v té technice brzdí, tak si to pojďte ověřit. V odkazu pod videem najdete střípky z mého bruslařského deníku, do kterých jsem zahrnul právě i video a vysvětlení, proč tady ta technika je teďko špatně a zároveň i video, jak to má vypadat správně a v čem ten double push pak vám přinese tu výhodu. Takže klikněte na odkaz pod videem, přečtěte si o double pushi, co vám tam všechno píšu a ukazuju a načerpejte z mých zápisků z tréninkového deníku všechno, co se vám bude hodit do svých závodních příprav.